Ale to jsme zahorčit, ne? No, právě. Už to přeryzal. Tak on ti baští nítě, jo? Přeryzal, on mě ji zbavuje. On ti kazí práci. No. Babáku, nehryzej nítě. Bube! Čořeš v fotě, tak nedělá nic. Bobánku, pracuj. Kde tě to zašiješ, no? To dávám spáně. Aby to bylo vidět. Já jsem se dotýkala dvoucáskovej. Se díváš, jak se dívám. No. Tady mám svoji nabíječku. A čí je to teda tamta? Není nechala i Danuška tady? Jaká? No co je to tam za nabíječku v tom? Já jsem si nevšim. V zástrčce? Nevím. Bláze. Ty jsi pracovník, Bobe, viď? No vidíš. Neviděl jsem tam nic neobvyklýho. Tak je ti to dobře, Bobánku. Žárovička mu svítí a topí. No můžeš takhle něco dělat, jo. Jsi připraven vzlétnout, čo jo? Což já nikomu nechci vysrt na krko, ale aby taky o nás věděli, že to máme kolikrát těžký, tak já jim ten dotaz vyplním. Budoucnost se počítá. Sčítání lidu pomůže. No já vůbec se taky vyplním dotazník, no jo. To musí každý sám za sebe, nebo? Nemluví ani noha. Televize je hlasitější, máš můl. Co s tím děláme, Bobe? Budeš fotit, tak nedělá nic zrovna. Ne,
nejsou tak aktivní. Kolegové kádrovali naše zástupce na koaličních jednáních. Skutečně nechci kopat žádným způsobem do ODS. Nás velmi zklamal pan ministr Vondra. Zítra šéfa obrany vyspovídá výkonná rada jeho strany. Víc první reportáž. Další fakt toto. Otazníky kolem radiace ve Fukušimě. Nejdřív technici ohlásili, že 10 milionkrát překročila limity, pak se omluvili za chybu. Kritika na adresu elektrárny roste. Nekompromisní postahy a úplnosti na radem. Soukromá firma získala... Bobe, tak kdy pan Brunos dělá, tak mě přišli knoflík, no. Odchod přední české výtvarnice Jitka Válová zemřela ve věku 88 let. Ale... To v Japonsku je to sranda, oni si dělají lidi prdel. Proč? To není možný. Dobrý večer. 10 milionkrát a pak to odvolali. No tak každý se může splést, i Japonci. Zvlášť v takovýhle strašlivý situaci teda. Třeba neumí počítat. No ale umějí, dobře. Dozimetr jim naměřil něco a... Kdo ví, třeba byl vadnej, že jo? Zrovna popadli nějaký ze skladu, který, a protože tam nepořádek, tak třeba vzali nějaký starý, nefunkční dozimetr, ten jim naměřil něco strašlivýho. Tak, ještě nemůžu nic dělat, veď, Bobe. Budeme respektovat jako ministra obrany, budeme respektovat jako místopředsedu ODS, ale... No. Já si vymýšlím, že jo, co se tam tak mohlo odehrát, ale takovým chybám prostě dochází to. Teď já je obhajuju z toho důvodu, že já jsem kolikrát prostě byl svědkem nějaký chyby techniky, anebo sám jsem třeba přehlíd něco a prostě pak se to na mě sesypalo strašlivým způsobem, jo, jako to si to dovoluju, jo. Ty jsi se lek, Boban. Bobe, on tady někdo mluví. Ne, on se lek. Ty se lek? Neříkaj. Mám trošku si se lek. To je nelekej. Ne, rozčiluj se, nemáš to zapotřebí. Tak máme po práci, Pavle. Asi si sedneme. Odstoupil Zeman, odstoupil Paroubek. Odstoupil někdo z nich, prdělej. Vrneme si k tomu počítači, že? Vrneme si k tomu počítači. Obánek zatím bude tady šít. Teď začal něco dělat, teď je hezky vidět. Platí, že to nepředstavuje takový problém. Moře látky rychle rozředí. Stav vzduchu se bude
právnice stradí, odchází do a znovu jsem... Oni furt uklidňujou, oni radši uklidňujou, no. ...která začala v oblasti provádět vlastní měření. Jsem se sami, která leží blízko... Po jim zbývá, viď, než uklidňovat lidi. To musí s tím bojovat a na druhé straně se uklidňovat lidi, no. A jinýho by měli dělat, no. Znalosti. Si myslím, že znalosti mají, ale jsou v krizi prostě, jako ta elektrárna je rozhašená, rozbořená zemětřesením, tak se pomůžou chtít lidi. Já se divím, že tam na docela malým místě mají tři elektrárny. A když ví, že to je na tom zlomu, veď.